Zdravím Tereden a strašně nadšeně vás vítám u své velmi, velmi oblíbené hry Don't Starve. Tohle je Reign of Giants edice, což je nové DLCčko, které vyšlo dneska včera podle toho, kdy to bylo. No, ono, vzhledem k tomu, že to budu uploadovat trošičku později, tak vyšlo před pár dny. Každopádně, jak už jsem zmínila na Facebooku a G+, tohle edici dokonce si můžou stáhnout všichni ti, co měli předplatný pluska lednový, už v lednu tohoto roku, tak jsme dostávali na PlayStation 4 tu původní, tu základní verzi. A kdo se to v té době stáhnul, třeba jenom do download listu, tak se to může teďka právě pořídit úplně zadáčo a stáhnout se to i na Vitu. Co by bylo pro teďka všechno. Jinak teda konzolová edice není už zadarmo, tam si to musíte stáhnout to DLCčko, ale stojí asi 135 korun, 136 korun. Teď asi koruny nemám úplně přesně, ale je to fakt za hubičku. Uvidíme, jestli to za to stojí, jsou tam nové postavy, nový monstra, nový období, jsem koukala, jaro a podzim. A z mého nadšení vlasů, úplně natěšenosti, asi chápete, že se úplně strašně těším. Omlouvám se za můj outfit, ale přestože dneska svítilo sluníčko, tak já prostě mrznu, jsem takový zimomřivý člověk. Takže jdeme na to, jezevec už tam na mě děčí. Dáme si, úplně to smazalo všechny savey, nebo si nejsem jistá, jestli jsem hrála Don't Starve i na té konzoli. Ale na té předchozí jsem propařila neskutečný kvanta hodin, jo. Nemůžu se teda považovat za nějakýho znalce extra, ale už nejsem noobík. A tady vidíte nový postavy, tohle jsem koukala, že bude nějaký pavoučák, k němu bych se časem ráda dopracovala. A taky jsem zjistila další věc, že jsou tam trofeje zvlášť pro Vitu, takže tyjo, v autobuse opravdu budu záležit zase nehorázně. No, spustíme si hru, do toho budu kecat. Jo, chci. Teď se mě ujišťovali, jestli opravdu chci to rozšíření, to DLCčko, protože to bude asi s tím těžší trošičku, uvidíme. A asi na to už troufám, já už umím chytat králíky. Takže tak nevím, jestli z toho ještě udělám Let's Play série, nebo jestli to bude ukázka hry. Uvidíme, jak mě to bude bavit, i když tahle hra mě baví strašně moc. Uvidíme, jak vás to bude bavit, takhle bych to řekla. Já se pokusím to časovat nějak rozumně, třeba po půl hodinách. Minimálně dneska teda půl hodinku bych zkusila. Ale netuším, kolik to zabere dnů. To je Maxwell. To jako už jenom fakt, že kdybych to chtěla znova zahrát na 100% trofejí, tak bych musela opět získat Maxwella. To je teda pár stavka. Ale začínám teda s Wilsonem. Nakonec jsem zjistila, že to je moje nejvíc oblíbená postava, protože takový nejvíc užitečný all-rounder. On má průměrně, nebo tak přibližně akorát život a akorát síly. A navíc mu roste ta bratka, která krom toho, že je strašně sexy, tak je i neskutečně nápomocná, když jsou ty levelis, kde je zima. Nebo když je permanentní zima, o bože, to je skoro jak čepice prostě. Místo čepice máte bratku a mrznete mnohem pomalej, takže to. Takže pro začátek já vlastně, ještě jsem nenarazila na šutráka, potřebuji šutrák, abych, ale ne takhle velký, třeba malinký kamínek na zemi, flint, abych mohla si seskládat sekirku, sehnat nějaký dřevo na noc, takže zatím tady se musím spokojit s tím, že tady obírám větve a trávu škubám. A už bych tady mohla něco najít, jinak to bude docela blbý. Jestli jste nikdy nehráli Don't Starve, tak vězte, že to je survivor hra. Docela krutá, nic neodpouští, opravdu tam zařežete spoustakrát, než pochopíte základní principy. A tady to je ještě sandbox mod, jo, ale ještě tam existuje adventure mod, který je nebe a dudy. Úplně mnohem těžší, to jsou té výzva. A tam, kdyby nebylo, kdyby nebylo takovýho triku, kdy můžete si ukládat svůj save na cloud, na PS Plus, tak by se mi v životě nepodařilo prostě se dostat až na konec vlastně, na konec té hry. No. Jinak tady máme teda, začínáme, jo, tohle není to, co jsem chtěla, odkrýváme postupně mapičku. A já bych potřebovala najít fakt nějakýho šutráčka. Za chvilku začne se snímat docela brzo. To budeme si, buď teprve začíná, jako jaro, anebo se už blíží zima spíš. Uvidíme. Fireflies nechci. Ne, ono už začíná snímat vážně, že potřebuju okamžitě dřevo, nebo si budu moct udělat jenom louč. A sní to není taková sranda, nebo takový bezpečí vůbec.
Ajaj, co to tady to? Tady mi teďka zabrnil. Tady se perou, ale tady je spousta věcí. Já bych chtěla ten backpack. Dík. Pryč. Oni se tady perou, možná se mě nebudou všímat, ale tohle se dá jíst. Tak. A s prasátkama se neperou, já už vím, že prasátka jsou v podstatě hodný. Červí díry mě přenáší do další části mapy, ale vzhledem k tomu, že mi snižujou sanity, což... zase nevím, to správný český ekvivalent. Prostě, že blázním, když mi to klesá. Nespomenu si. Ale zase, tady není vůbec žádný šutráček. Já už jsem tam viděla. Jsem zachráněná, můžu si udělat sekirku. Ježiš, co to je za stromy? To musím vyzkoušet. To jsou nový stromy? A zatím mezi nimi nevidím rozdíl, možná z nich budou vylézat jiný bubáci. Ale jakože by... tam další šutráček. To je nějaký nedostatek toho. Samozřejmě, cílem téhle hry, co se týče sandboxu, nemluvím teďka o adventure modu, protože tam je to v podstatě vždycky najít 5 kousků přístroje, spojit to dohromady a dostat se do dalšího levelu světa. Ale co se týče sandboxu, tak je to jednoduché přežít úplně co nejdíl. Kdysi... co to z toho vypadlo? To se dá jíst. Asi budu testovat tady, ale já bych nerada umřela. Ale možná... možná se to stane. A tady to je zajímavý. No, aspoň něco nového pro mě. Už jsem to měla fakt jako prošlé. Ale je fakt, že jsem jednu věc neviděla. A to byly nějaký králíci. To jsem fakt jako neviděla. A taky jsem se nedostala do fáze, že bych si tady udělala nějaký jako obří sídlo, kde bych žila. Pěstovala a tak. Jako, už jsem se dostala do fáze pěstování, ale že bych to měla fakt jako že vychytaný, to ještě ne. Takže a všechno úplně v jedné hře vyrobený, to taky ne. Tak. Kolik nás zbývá času? No, ještě mám dost času, tady posekáme obyčejný. Mě zajímalo, co to tam vůbec vypadlo. Co je tohle? Dobře. A tohle... birch nut? To se dá jíst? Uvidíme. Zkoušíme to možná. Možná brzy. Ale asi to pro jistotu opečme dřív. Hala, tamhle mandragora! Ale to teďka vytahovat nebudu. S tím sekáním to? Já už nemám tu. Tak znova. I když mohla bych si... taky... já můžu si urobit oboje. Jsem teďka dobře vybavená tím, že jsem tam ukradla ten batoh, tak už můžu... musím si zase zvyknout na ovládání. Tak můžu toho tahat sebou spoustu, což je... strašný omezení předtím, který teďka úplně se eliminoval. Ale už se začnu asi vymýšlet, hledat nějaký místo na přespání, takže tady ne, jak bych to viděla někde na pomezí. A tam jsou pavouci, to mě budou otravovat, noci tam nechci. A tady zase nic moc není, tak já to, když tady bych mohla jenom sekat celou noc, jo. Ale už opravdu musím. Tady to postavíme. Tady to postavíme hodem. Up. Tak, tohle bylo těsné. A tam mám světlušky, ale já nemám cíčku. To ještě nebudu moc umět. Já v podstatě teďka, pro mě je důležité v téhle fázi přežít prvních pár dnů, nejlépe jeden, maximálně dva, ale už začít hledat šutráky. Ale ne tady ten. Potřebuji speciální šutrák, který má v sobě kousky zlata, abych mohla konečně začít zkoumat a trošičku se tady pohla. Tady to je takový jenom blobič šutrák. To je králíka, ale tady to je kola... tam asi nic není. Který tam nic není? It's closed? Co to je tady za sezónu jako? Zatím budeme překládat čiškama, ty sice mají menší výhřevnost, ale je jich víc a zatím nepotřebuje sázet.
První den se toho fakt moc nedá dělat, co je tohle? To je zkažený, to nechci. A ohřejeme si nějaké, asi tu rybu, protože ta už se začíná kazit. Tak si ji uvaříme. Povečeříme, já jsem dneska taky měla rybu, tak... Osud. Ale riskneme tohle. To radši je první den, než někdy už jako hodně daleko. Tak se podívám, co mi to udělá se statistikama. Vypadá to, že se to dá normálně jíst. Takže to je prostě asi další zdroj jídla. Možná se to bude moct k něčem použít. Každopádně já si můžu udělat slamák, kdybych náhodou chtěla. Zatím se mi nechce plýtvat to seno na to. Hele, od... Ne, neprší. To mi bude, to musím víc přikládat, protože... Ale už bude za chvilku den, tak je to dobrý. A nová statistika. Vpravo úplně ve spod je statistika vlhkosti. A moudřejší si domyslí, že to je kvůli tomu dešti. Aha, tam mám krumpáč. Já nevšem nacházím tady takhle mrtvolky, protože oni nás takhle obdarujou. Trošku už používaný, ale furt dobrý, nebudu si stěžovat. Našla jsem to, nemusela jsem si to vyrábět. Přemýšlím, jestli si koupím nějaký deštník nebo něco. Nebo koupím. Udělám, jestli se to dá. No, co to je za zvuk? A ta milovaná čepice, co jsem v životě neviděla. A tady hlavně mám všechno. Aha, protože to všechno znám, zdá se. Takže mi to jako všechno ukazuje. Ono předtím to tam bylo jako černý. Jsem neviděla pořádně, co to je, dokud jsem to nevytvořila. Takže co já potřebuji, to já fakt moknu. Jinak, co jsem si četla dneska, tak jako když jsem byla natěšená, dala jsem si stavovat tu hru, tak to ovlivňuje, že když budu promočená, tak zaprvé budu rychleji smrznout, budu mít horší náladu, což dává smysl, a moje oblečení bude mít menší výdrž, což taky dává smysl, je to prostě takový simulátor reálního života. Je to těžší strašně reálně, je to všechno. Že budu sama v divočině, kátit stromy během 5 sekund. Tak. Ale už by se vážně... Ale ne, co pak to tady máme, bažiny. Tahle pavouka je. Je to velký, zvládneme to. Utéč. Jsem se zasekla ve stromě. Ale to zvládnu. Je potřeba utíkat. 3 pavouky, 2, uteč! To byla 3. rána, byla zbytečná. Raz, když jsou 2, tak... Lepší je prostě vždycky jako jít, utéct. Když je to takhle v menším počtu, jak se to dá, abych potřebovala silnější štěp, ale ten ještě nemám. Každopádně já potřebuju do začátku dost zlato, perfekt. To znamená, že ten druhý a já už budu moci zkoumat. Ne, tak já to dost kopu to. Co pak to tady máme? Pak to tady máme. Weber skal. Jo, Weber je a to je, aha. Zajímací. To by mělo být lepka toho novýho pavoučího postaváka. Neboli pavoučí postavy v češtině. Ale teda. Equip. Tady se podle mě bude, no když tady úplně možná ne, ještě se zkusím posunout třeba. Ještě to zvládnu. Možná už budu schopná si postavit to? Už jako vylepšení. Moskyti. Tady jsme u bažin, ale dobrý. Pírej, když se drbu. To je samý... Tady se mi úplně nechtělo spát. Oni v noci byli za ty pavouci. A s nimi není taková sranda. Těch je tady hodně. Těch je tady... Co to je? Vlhký evergreen. Ten jsem teda neviděla. Mám rostou houbičky. To by možná bylo dobré si je pořídit, protože oni se potom dají nějak... Jo, a taky se mi bude kazit to jídlo, když navlhne. Jak já to vyřeším? Nějak, budu se sušit. Já se chci posunout někam. Chci přístřešek. Mokne i batoh.
Ach ne. Kam já se schovám? Začíná mrznout. Tak jo, konec, fréřinek. Zakládáme táborák. Vedle pavoučího hnízda, proč ne, Kateřinko? Ale dobrý, vypadá to jako jenom malá kolonie, to bychom mohli zvládnout. To bychom mohli zvládnout i... Ale nejprve, já jsem vůbec nejedla. Jedla jsem první noc vlastně. Uvaříme si rychle něco. A rychle to spapáme. Pustíme se do boje s pavouky, ale... Potřebovala bych v prvé řadě teda. Už je našel. Raz, dva, tři, čtyři. Když je jeden, tak ho můžu mlátit takhle. Když je jich víc, do prkvančic. Run. A teďka nevím, jestli budu mít potom... No, nedá se svítit, musím zdrhat. A nep, nedělejte si... táborák u pavoučího hnízda. Aha. U prasátek ale můžete. Prasátka jsou vaši kamarádi. No, vlastně, a, dobře, zakládám táborák. Škoda, vyplejtovala jsem si své těžce vytěžené šutráky, abych si postavila ve zmatku a stresu tábořiště u pavouků a teď jsem na to doplatila. A nevadí, tohle je taky docela pěkný místo. Mám to. No, bych mohla nakrmit prasátko a mohli bychom být kamarádi. Já furt moknu, tyjo, jak já to zastavím? To jsem si nezjistila. Už by mohla přestat pršet, ne? Dva dny v kuse, to není reální. Tak, já bych potřebovala v prvé řadě postavit stroj na zkoumání. Jak to, že ho nemám? Hele, přestalo pršet, to je fajn, já se teďka teda najím něčeho, najím se rychle nějakých bobuj. A už začínám i schnout, to je super. A tři, tak ještě prej málo bobuj. Raz, zase světlušky, ty mě provokujou, frérky. V určitých levelech toho adventure modu byly prostě nutností světlušky. Tak, a já radši přidám do ohníku, už mi to všechno uschlo. A chci zjistit, kde sakra je ten můj stroj na... Co pak toto je? Aha, to je pěkný deštník, že bych si postavila deštník? Ten se kazí? Co? Jo, já jsem totiž tady. Já nemám dost šutrů. Mohla jsem už zkoumat. Tak to nebylo vychytaný. Ach jaj. Tak co můžu ještě v noci dělat, když nikam nevidím? Mohla bych rozebrat prasátkovský baráček. Z toho by potom vylezlo prasátko. Měla bych tam prasečí ocásek, měla bych tam dřevo, už takový to zpracovaný, takže dobrý dřevo. Myslím, že i mramor tam z toho padal. Teď už to tady docela machruju, co? Že už to mám odehraný, ale fakt, že jsem na všechno musela docela krutě přijít. A neuto. Neuhasíme se. Kolik máme času? Tak jeden den trvá přibližně možná 10 minut, by to vypadalo. To snad ne. Když jsem začínala hrát před 10 minutama jenom tenhle ten den. Že by jeden den trval... Ne, myslím, že 8 minut trvá den. Ty, já už to nepamatuju. Tohle se si nepamatuju, to není tak podstatný. Ale to nevadí, pojď, už potřebujeme deny a potřebuji najít šutry. Jinak teda, tamhle jsem si postavila dobře tábořiště a potřebovala bych najít kamínek. Takže quest pro den číslo 3. Ne, moje! A teď, počkej, my budeme kamarádi, já ti dám semínko, ti dám, chceš? Pojď, neutíkej přede mnou, pojď. Já jsem se jí vždycky předtím bála, utíkala jsem před ní, že jsem myslela, že na ně budou útočit, já začínám blbnout. Prostě začíná to. Tak jo, tak jste moji kamarádi, pojďte se mnou, protože začínám blbnout a vy mi budete zvyšovat sanity. Vždyť jsem vás dala najíst, co si stěžujete? Nebo co si mě zase nemají rádi? No moment, to by teda nešlo. Fakt se mnou nekamarádí. A vidím teda šutráky, takže by se mi jako... Tyjo, pojď sem. Tak, a pojď se mnou. Jsi můj kamarád, zapamatuj si to.
Co? Ono to nefunguje. Slyším divný zvuky. Mě šipe za prvé. Za druhé je tady hromada mrkví, ty všechny chci. I když, možná bych to neměla přehánět, možná bych měla jenom jako vím o tady tom místě. Co to je za zvuky? Věřte, že tuhle hudbu bych znala, kdyby tam předtím byla. Přitom mám naposlouchaný. Proč mi hrabe? Že by to bylo kvůli tomu, že mě honili pavouci? Nebo že by tady něco snižuje, něco? Čuju kytky sbírat, sbírej kytky. To mi totiž zvyšuje sanity taky. Strašně. Ale. Prosátko. Ha, zlatý, jo, prima. Prima. Den číslo 3 bude úspěšný a zdá se, že brzo přijde zima. Doufám, že mi naroste plnou voz od té doby. Já bych mohla vylákat pavoučiska. Vyšli po prasátcích. Po prasátkách. Kde bylo to prase? Zabíhlo. Tak. Tak ne, no, tak prej ne. Tak se trhně, já si tam pak přijdu. Tyjo, tady je zase okraj? Tady to je samý okraj, tak já půjdu doprava očkět. A, hodný prasák. Tady toho pana prasátka mám ráda, jediný pan prasátka, který mám ráda. Berte si vy dva. Nebylo tam? Nebylo tam. Jen si dejte do zubů. Bez země. Tady to vypadá na další konec mapy. Tady to nějaký malinký, když nebo možná do... Ne, já jsem to nechtěla rotatovat, to je... Budu ztracená. Takhle to bylo? Ne, takhle to bylo. Tady nechci stanovat dneska. To jako ne. Se mi klesá sanity. Tak já se tady nabustuju kytkama a jdu dál. Ojojojoj. To je docela slušný, co tady nacházím hnedka na začátku. Tady už je to. To jsou gears, si myslím. Tam to tady takhle jako... Jo. Jenom se to tady takhle jako... Oni se tady prali evidentně s nějakým prasátkem, ale... Čekáme dál. Vracíme se teda. Když tam se dá... Vypadá to, že se tam dá i to. Jenže já nechci riskovat, že by mě to zastihlo nepřipravenýho zase ta noc. Třeba se najít dobrýho fleka na zakempení se. A vidím to tak jako, že když začne pátý den, tak to asi no, 5 dnů možná bych to tak viděla. Tyjo, tady to všude končí. Tady to není moc dobrý a hlavně tady to... Ha, tady už jsem byla, ne? Ze zhora jenom. Kde mám ten druhý? Jsem měla 2, ne? To už se mi vyplejtovalo, to druhý. To je teda výdrž. Hop. Bohužel jako šutráky potřebuju, takže si nemůžu vybírat houbička, že bychom si ji uvařili. Já se teďka nepamatuju přesně, jaký ty houby předávali a jaký ubírali. Vařený možná všechny předávali, uvidíme. Myslím, že zelená vařená houba předávala. Uvidíme. A mám jich tady teda hromadu, koukám. Haleme se na to, to je objev, to je prýma. Se na mě dneska tady fakt jako hodně milí. Když jsem poprvé sebrala tady tu tyčku, strašně jsem se lekla, co to na mě běží a vyhodila jsem to. A pak jsem zjistila, že to je můj nejlepší kámoš. Chester. Jmenuješ se Chester, že jo? Často umírá, ale je to furt můj nejlepší kamarád. A tady bych se neměla zakempovat, ale už bych se zase měla zakempovat, takže to je mi dilema, kde já se zakotvím.
tady možná, ne? Tady by to šlo, tady by to šlo. Tady budeme v noci. Tak, máme to tímhle, protože mám vedle stejně šutráky, takže nějaký šutráky seženu. Že pár něco, jo, koukám vás nahlad. Já si přesunu do Chestera pár hloupostí, jako je tohle, jako je tohle, tohle. Tu jo, to mi hodně rychle dochází. Na co mi to je? Oh. Začíná nám noc a já mám teda vykopáno všechno, najím se a začnu zkoumat. A Chester je můj kamarád, ten tu se mnou bude. Tak, přihodíme. Pak sníme tohle, protože to jsou už roustit. Pak sníme, ale díry jsem by tam mohla taky uložit. Tak, tohle, tohle. Sníme masíčko. Tohle se dá taky sníst, nebo co to jako má být, kluci nám tady, co jsem si to vyrobila a k čemu mi to je, jo. To je zbytečný. Dobrý je sbírat ty semínka. Ty krom toho, že teda taky doplňujou hlad, když jste na tom fakt bídně, tak papat semínka se vyplácí a oni mají strašně, strašně pomalunku se kazí. Což samozřejmě zase dává smysl, říkám to pořád, dává to smysl, všechno tak dává smysl. Ve svým podstatě, ale Tak, Chester, já bych pět tebou nelezla do toho ohně, ale jak chceš. Další věc, co teda udělám, je postavím si Science Machine. Tak. A budeme zkoumat, co chceme vyzkoumat. Určitě chceme vyzkoumat lano. Umíme lano? Umíme. Tak. To je důležitý vynález. Co je tohle? Boards. Dobrá, vyzkoumáme to, ať to taky máme. Když to není úplně teďka tak poslední pro mě, dáme to Chesterovi. Tak. Co ještě vyzkoumáme? Vyzkoumáme fishing rod. Jasně, jasně. A ještě by se mohla... No, já mám jenom na výběr jednou. Začneme fishing rodem. I když já jsem neviděla žádnou... Už jsem to zmáčkla. Neviděla jsem žádný rybníček zatím, ale fishing rod je... Ajajajajaj. Zkusíme použít tohle, když už to máme. Ha! Jsem v suchu. Ha! Nedobrý, nedobrý. Takže teďka budeme věnovat čas sbíráním ingrediencí, abych další den zase mohla hezky zkoumat. Přestože teďka nevím, co konkrétně bych chtěla zkoumat, ale nemám čas to sledovat. Každá minuta je drahá. A zase to přezbrojím, jasně, když sbírám takhle, tak to přezbrojovat. Teď to jsem se naučil, protože předtím jako ten deštník nebyl, nebyl tam určitě, ale nebyl. Mám spoustu šutráků, tyjo. Na dřevo bych začala měla začít řešit, ale ne, mám ho dost. Já jsem tam vlastně porážela tam ty zvláštní puky, nebo co to bylo. Jídlo bych měla začít řešit, ale ty králíci jsou... Králíci jsou bez králíků. Králičí nory. Čemu? Asi není vůbec, to je možná úplně, to je možná na sanity a ne na to. Jenom na parádu. Stejně moknu, aha, já jsem předtím myslela, že mi to jako stoupá, i když... A nepřijde mi, že by to nějak ztratat. Co? To jo, další jo. Hop, hop. Abych ho nerada zbudila toho. Už jsem ho zbudila, on je tady ten docela rychle, tomu se blbě utíká. Ale zase nechce daleko od svých bažin, takže... aspoň nějakou výhodu mám. Je, on už tam je. Tak já bych to viděla tak, že sanity mám docela slušnou, takže já si tady poberu tohle. A skočíme do červí díry. Uí.
Loser. A co tady najdeme? No, nejsme úplně tak daleko. Nejsme úplně tak daleko z toho původního, ale aspoň zase nové prostředí. A šutráky, šutráky! Tady to vypadá, tady to se hodí, to se hodí. Tohle je totiž šutrová oblast, tady chvilku pobudeme, tady i strávíme noc. Ono je i výhodný si zaklát, a vypadá, že někdo umřel. Co pak to je toto? Co to je toto? Je. No počkej, když mi to roztaje. To vidím poprvé, to je taky nová přidaná věc. Sled jsem nikdy neměla a nevím, čemu by měl být. Možná by mohl, mohla jsem se z něj udělat ledničku. Třeba. Tady to je dobrý místo, to je fakt dobrý místo. Protože tady je spousta, ale už nám dešník nebo? Onem další pikexu. Já bych to viděla, že si tu napostavím. Co je tady? Šiglis. Krtek. Teda já nevím, jestli je hodný nebo zlej, ale teď bych to asi neměla zjišťovat. Asi půjdu trošičku dál, odsaď. Třeba se zakotvím tady. Tady to vypadá slušně, jsou tu stromky, jsou tu kamínky. Tak, začínám hodně docela moknout. Bych potřeba založit další ten, ale... Proč já jsem se nezaložila? Proč jsem neměla tohle vyrobený? A co? Počkat, tak to, že to... Co to najednou chce? Co je tam to druhý? Tomto. To nevím, co je, sakryš. Ta třetí část, mám pocit, že tam nebyla předtím. To tam asi nějak změnili. Nebo si to aspoň myslím. Nevadí, no. Tak já nevím, co teďka. Tak já to asi takhle zase tady všechno rozmajnuju. A založím si úplně ten základní. Takže... Zlaté dost zatím, i když bych ho neměla takhle plejtvat, jako ono potom není úplně... Už jsem promokla až na kost zase. A už jsem i hladová a za chvilku mi úplně odejde můj dešník. Nejnovější módy. Dobrý, tak já se tady přiložím. Trochu se nakrmím. Jo, asi přiložím do toho. Do ohně. Hustý. Tohle maso už je skoro, když ho uvařím, bude dobrý. Jo, vidíte. Takže poučení zní, že když je maso smradlavý, zkažený a slizký, tak v podstatě, když ho opečete, tak se to dá sníst. A nic nám z toho nebude. Ale už by mohlo přestat pršet, protože to nevypadá dobře pro mě. Dobře, teďka si trošičku bobulí povaříme. A začíná nám noc. Proč to tak přeháním s tím jídlem? A jdeme zkoumat, protože... Tyjo, tohle fakt mě docela nebere hlava. Musím se podívat, jestli to něco takového je na výběr teďka. Tady to nevypadá, ale nepotřebuju. Já vím, že jsi úplně mokrý, ale co mám dělat? Taky ne to... Fishing roda mám. Chytneme brouky, ale nepotřebuji zatím chytat brouky. Bird trap. Tohle mě mrzí, že nevím, co s tím. Co to je? Jo, to jsou... A co je tohle? Tohle vypadá jako... Zastrašující. Já si udělám spír, to je úplně jasný. Jasný. A k tomu si udělám
bych chtěla tohle z toho. Třeba dva provazy, to zvládnu. Dva provazy umím. Raz a dva. A to si vyrobím jenom pro případ, že bych někde potřeba s někým bojovat. Kde to bylo tady? Tak. A už nemám moc dřeva. Já to tady fofruju s tím. Vážně, mohlo by začít přestat pršet. Děkuji. Přiložíme pro jistotu. Taky bych možná měla mít nějakou sekirku, pokud ji nemám, ale myslím, že nemám. Tak, vypnout. Já už jsem skoro úplně promrzlá, prosáklá. Ha, a už mi vyrostly fousy. Máme pátý den, takže jakmile se zakončí pátý den krtek, tak skončíme. Já už nic neunesu šišky. A já co potřebuji? Ještě něco jako třeba vyrobit. Co tady můžu vyrobit? Co je tohle? To nechci. Čisté, taky zbytečné momentálně. Musím něco dát Chesterovi, protože nic neunesu zase. Chester store. Co ti ještě dáme? Tohle vlastně. A dokud nenajdeme rybníček, tak můžeš nosit tohle u sebe. Ale tohle není opravdu dobrý. Ten déšť už začíná být nesnesitelný. Co já s tím krtkem tady? Mám ho zabít? Jo, to je ten zvuk? Když je tam krtek, tak to dělá tady tu hrbu. Co to je? To mi to vyhodilo. To mi vypadlo z ruky nářadí kvůli tomu, že ho mám mokrý. Co tady? Jo, to... Dobrý, to bylo moje to. Moje. Kempovací. Zase mi... Chápu, že za to může jako tato voda, ale... Začíná mi ještě hrabat. Začínám mrznout. To není dobrý, už přestaňte pršetí. Tak já se asi vrátím zpátky ke svému kempu, protože... se mi platí víc, než zakládat nový. Ha, už neprší. Ha. Klid, to jsme zvládli, dobrý. Všechno asi se mokrý, ale... Takže v podstatě to, o co je to větší challenge, spočívá momentálně hlavně v tom dešti. Jestli přijde podzim, jak to, že mrznu? Jako protože jsem zmoklá, jo. Tak já dobře, vracím se zpátky zase k tomu svýmu. Že jakmile začnu mrznout hodně, tak začnu i ubírat se na zdraví a ubírání se na zdraví znamená brzkou smrt. Tak, hop, tam s ním. Ohřej se. Tak. Už pomalinku schnu, to je fajn. Ještě bych potřebovala asi možná zpapkat tu. Už? To rychle teda. Uvaříme si houbu. Co se děje? Aha, mě došel ohýnek. Tak, itujeme. Kuk, hlavně to nepapejte pro boha syrový. Já myslím, že zrovna ta zelená není moc dobrá. Eat, fajn. A podíváme se, co tady ještě najdeme za suroviny, protože tady tím dnem vlastně končím, takže jsem se extrémně daleko nedostala. A furt nevím, co je teda tam ta věc, kterou potřebuji, abych si udělala alchymistický... další tři, to je fajn, to stihnu ještě dneska. Abych si udělala alchymistický přístroj, který mi otevře nový výzkumy. Aby to nebylo tak monotónní. Toho krtka se trochu bojím, ale zatím jako vypadá... Oh, co to kradeš ty, zmetku? Nic nedělá, ale krade. No, dobrý, posuneme se někam dál. Dopustíme svůj kemp původní.
nebo ne? Jsem skoro suchá. Mně by se líbilo najít si nějaký lepší, tam to jako není úplně perfektní místo. Perfektní místo na stan a baráše je takové místo, kde je kolem spousta papání v podobě keříku. A to tady jsem zatím ještě nenašla nějaký jako keříkový ráj. Jako to jeden tam u těch prasátek bylo, ale to se tak úplně nepočítá, to jsou taky specifický. Ale jsou ještě, co je to tady? A další hromada šutráků, ale už bych se měla začít pomalu rozlíšet. No vidím to, že dneska večer taky budu vstanovat už jinde. Prostě to si máme nějaký dřevíčko u pavouku, ale ne. Jsem zase u pavouku, tyjo, tady jich asi je, pojď posaď dřív, než to tady zase přepískneš. Tak, oni ho se běhánějí. A já se vyhnat tady nechám, tyjo, tady to je blbý. Nechám tě šutry, já už teďka nemám čas, já už si hledám místo k odpočinku. Hele, si, kdo tady umřel? Někdo, kdo měl tuhle stylovou čepici? Ne, opravdu by se mi už hodilo se někde rozložit, ale... Není to furt vončo, furt se mi to nelíbí. Za chvilku nebudu mít na výběr. Skončíme se u pavouku, tyjo. Tak já nevím, no. Z toho není pěkný. Už nemůžu dál, já musím to tady postavit, tady to rozložím. Možná rozložím jenom v obyčejný takovýhle. Tady se nechci usidlovat na delší dobu. A nebudu na to plejtvat kameny. Já jsem chtěla sice jako čestre nebo vestre. Trošičku tady. Jsem docela hladová. Úplně zapomínám tady tu statistiku zase kontrolovat. Raz, dva. Já bych se všema, kdyby začala zase umírat od toho. Přikládáme, vaříme a budeme se loučit. No, fakt že jo, bude šestý den. Takže jakmile mě to uloží, tak já to stopnu. Ale jako zatím jsem na tom celkem dobře. Teďka ani tady nebudu rozkládat novou tu. I když, já jsem si vlastně neudělala to nachytání, to by se mi teďka chodilo, bych měla světlušky. Vypadá to dobře s mýma statama. Jsem živá, zdravá, najedená, celkem i seniorní. Ne, nejsem seniorní, já jsem sejnová, nejsem insane. Já to český slovo nenajdu, třeba příště. Tak, co dáme tady tomu? Dáme tam ještě tohle. Mě to tu nepřekáží. Tohle zase. Co je tohle? Mám tam led. Jo, ty už jsi plný, jo. To jsem moc nevydržela teda. No. A budu se loučit, no. Do příště, pokud teda budete chtít nějaký příště, no to taky docela záleží na vás, bych si zjistila, co to je to za ten nový předmět, protože to je mi docela fakt záhodou, co je... To vypadá jako včelička obalená v izolepě. A nevím, kde ji tady najdu. Fakt nevím. Ne, prostě ne. A to tam určitě řeči nebylo. To tam bylo možná zlato místo toho, bych řekla. Protože to jsem jako v tenkrát hodně hrotila. Tak jo, den šestý. Já myslím, že to už přes půl hodinky i bylo. Já vám poděkuju za shlédnutí a dejte mi určitě vědět, jestli byste náhodou nechtěli další díl, protože mě by to udělalo strašná radost, protože tuhle hru úplně mám ráda, ale záleží na vás. Tak jo, mějte se hezky a zatím.